Tak! Dej mu! Správně, chlapče. Bavíte se dobře, veličenství, ne? Zatím to pořád ještě nerozhodně. Oba soupeři jsou stejně udatní a stejně šikovní. Jenže já už toho mám právě dost. Ale princezno, zápasí přece kvůli vám. Je to surové. Kromě toho se mi ani jeden z nich nelíbí. Nelíbí. Milá dcero, vystřídali se tu snad všichni urození mládenci z celého Irska. Už není z čeho vybírat. Naštěstí jsem to ještě já. Jsou to samí hlupáci. Silné paže, ale v hlavě mají jen slámu. Patá pravčata. Vyhrál jsem. Zaslouží.